Čau lidi, vítám vás u novýho videa a dneska je tady Fitness Challenge. Zdraví vás, já vás zdravím a je tady Jakova. Zdraví. Ahoj. A jste všichni. Vlastně. A všichni jste p***li, protože já jsem fitnessák a vy jste nefitnessáci. Jo, ale... Denča taky fitnessák. Jo, Denča taky. Já jsem ale jako jo, ale tohle je čistá teorie. Tady dneska se ukáže opravdová realita. Dneska se to ukáže. Přesně tak. A je tady s náma Denča a je tady s náma Finis. Jo. No a hele, co dneska budeme dělat? Máme 5 disciplín. V každém týmu je jeden lídr. V jednom jsem já, v druhém je Venis. Počkej, ty jsi lídr na tom týmu? No jasně. Proč? No abych ti pomohl, že jo? To nesedí. Ale já jsem ten zkušenější. No ty jsi zkušenější, ale potřebuješ správního trenéra. Takže jsi lepší sportovec, neznamená, že jsi líder. Takže já dneska pomůžu Jankovi a Venis pomůže Denče. Ale co to zachráníš? Jo? Dobrej, musíme to nějak spolu zvládnout. Hele, 5 disciplín, za každou vyhranou disciplínu je jeden bod. My jsme s Jakem v týmu, Denča s Venisou spolu v týmu a vždycky vyhraje jenom jeden, takže jeden bod, každá disciplína. Tak kdo vyhraje, tak vyhrál. Tak kdo prohraje, tak nevyhrál. Prej, a potom je život. Já budu vyhrát. Může se zdát, že je to rozhodnutý, ale tady se jde do posledního momentu. Hele, kdo z vás byl na výtvarce? Nejsi ještě na těláku, byli jste na výtvarce? Ano. Výborný. Takže tentokrát se vrátíme zpátky do školy a skloubíme výtvarnou výchovu s tělesnou výchovou. Takže cíl je vzít papírek, vyskočit a vylepit ho nahoru. Na papírky jsme kreslili na výtvarce, proto výtvarka, skákali jsme na těláku, proto tělák. Dávám smysl, určitě. Tak jdem na to. Máme tady teďka papírky a každý si vyberete jeden, který budete chtít, který bude ta naše barvička, pravá. Já si beru samozřejmě černý. Já už tady jsem warm up, jo? Co to je? Tak já jsem jako v úplném napětí, ačkoliv je mi úplně jasné, že s Denčou to zvládneme, jsme ve výborné kondici, Domča je v přípravě, já v přípravě sice nejsem, ale stejně to zvládneme. Já si myslím, že jsou jediný v téhle partě, komu došlo, že když jsou vyšší, tak pomalu ani nemusím skákat a vyhraju to. Počkej, to čistý ten papír, který vám máš? Ne, ne, tak si vezmeš a musí to tak, aby toho z toho lepí bez simulé nalepit nahoru. Co nejvíš vyskočit a... Počkej, já to mám jako, že... Len čo najvyššie, nemám to na čas, alebo nie. Ne, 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 to je nič. Denča teda nenalepila nic, spadlo jí to, takže nic. Takže já teďka použiju sílu logiky, jo? Pojď. Já už nic uvidela. Aha! A můžu použít židli nebo něco? Ne. Jenom jenom jsou v dispozici tady. Jo? Nemůžeš nic nosit, prostě jenom... Takže můžu nosit Denču. A se spojeneš? Jako teoreticky, jo. Můžeš. Můžeš. Jo nebo ne? Jo, můžeš. Okej, to je zase. Hej, ale nějak basket. Ale tak počkej, musíš se naučit. Já bych to udělal tohle. A korma mi to tam. Takže 3, 2. To zvedný z Jordan. Jedna. Takže poslední pokus, nebo ne poslední pokus, prostě je konec první challenge, jdu já. Pojď, Prážo. No!
Takže zradila mě technika a jak můžete vidět, nestačí být v životě jenom chytrý, potřebujete i kousek štěstíčka. Babi žena. Druhá disciplína a tentokrát mrtvý tak. Takže... Hele, pravidla jsou jednoduchý. Každý tým má minutu a kdo udělá víc mrtvých tahů za minutu, tak vyhrál. Mrtvý tah, kdo si myslí, že vyhraje? Kdo má jaký šance? V této disciplíně si neskutečně věřím a já si myslím, že Janko se hodně škrtně. No, myslím si, že tahle disciplína mrtvej tah je jedna z mých oblíbených. Pravidelně trénuju, je to jedna z těch, ve kterých vynikám a exceluju a myslím si, že Janka v jednoduchosti zvednu a holky přejedeme na plný čáře. Vojtý. Hele, moje maximálka na mrtvý tah je vyšší než součet váhy všech lidí v tahleté místnosti, takže... 3, 2, 1, teď. Tohle je nejhorší cvik mýho života, to jim necvičím. Ale prostě pohodně, já ti jenom držím. Tak fajn, takže 3, 2, 1, start. Kolik to je? 4. 4. A tak už musíme uznat, že já jsem asi těžší. 14. To teda. 15. 16. 30 sekund. Aura. My jsme vyhráli, už nechci. Co jsi zvednul? 5, 4, 3, 2, 1, 2. Nejhorší den, co jsem byl kdy ve fitku. Takhle tvrdě jsem nikdy nedřel. Kamo, ty seš unavený z toho být činka. Jo. Ani nemusíš zvednout činky. Jak by řekl Jirka Procházka, vítězství. Jo, když si rozhodnu, napíšte do komentáru, kdo podle vás vyhrál. Zkuste napsat něco jiného, než co chci já, vole. Víte, jak to pak funguje. Mě mi to strašně líto, že prostě kluci nejsou féroví, protože opravdu jsme se tam snažili, vytvořili jsme si nějakou vlastně techniku. Já jsem opravdu tu ruku strčila prostě mezi nohy taktně, jo, že ne prostě jakože klasický mrtvý tak, ale jakože chápete, ruka mezi nohama, tak všechno bylo vymýšlené, výborný. Denča, jako nemám co dodat, opravdu, ta prostě tahala jedna báseň, ale kluci nás prostě ojebali. Hele, tohle byla jedna z nejtěžších disciplín, kterou jsem zatím absolvoval. Já jsem měl jasně vymyšlenou taktiku, chtěl jsem Janka zvedat, ale Janko potom řekl, že chce tu slávu pro sebe. Chtěl získat watch time na olympiádě a nakonec se rozhodl, že on bude zvedat mě. Takže já jsem přímo
tu horší roli, kde jsem musel být zvědanej, která je mnohem složitější, náročnější a psychicky... Pážo, pojď, tady jsou, zvedej mě, pojď. Nechápu to prostě. Já bych rád dokončil ten rozhovor. Jediné, co jsem chtěl říct, to bylo opravdu složitý, ale jsem rád, protože vítězství. Hele, třetí disciplína. Jmenuje se guma. Budeme tahat gumu a kdo udělá čárku dál, tak vyhrál. Ok. Jo. Tak jo, tak jdeme na to? Jo, ještě. A nechceš jít dovnitř taky? Možná to bude jistější, že to nepustíš. Aha, tak to nepustíš. Jo, takže odstartujte to. 3, 2, 1, teď! Protože nebudeme mít všichni dva pokusy. Cože ne? Ne, no, takže jenom vy, aha. Ne, ne. To taky není. To taky není. Počkej. To si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr, tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Tak mi to odpočítejte někdo. 3, 2, 1, teď! Tady ležel, no. Tady jsi měl tu gumu a takhle jsi zvedal tu nohu, ne? Já už jsem viděl, jak to bylo zvedal. Tady pojď, už mám napisanou gumu. Já nikdy nejde budou. 3, no, počkej. Aha, co? Mám mě napadlo, co? 3, 2, 1, teď. To praskne. Prej, je to v pohodě, udržujeme jak nic lidi. Nebo já jsem stále ty modrý čas, ale... Já to prostě taky, já si jak prostě polečuju to úplně jednu, kde stojím. Ale zapři se tak. Já se zapru. Tak jo, 3, 2... Počkej ještě. Ale nebudem to zdomčit udržet oba. Tak jo, tady jenom ještě, aby bylo jasný detaily celé přípravy, jak to tady pánové připravení. Jdem na to. Odpočítávejte. 3, 2, 1, teď! Wow! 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 Ej, jak to vyjde! I'm a fucking dork! Výborně, pánové! Já jsem úplně v rozpacích, protože opravdu dali jsme do toho všechno, dali jsme do toho srdce, dali jsme do toho sílu, úplně všechno, já prostě, bouchni to, bráško. Fakt byli jsme výborní, ale prostě Janko, prostě já nevím. Já nevím, co ten chlap žere, nevím, co ten chlap dělá. To nechceš vědět. Ale z nějakého důvodu prostě přečil nás všechny a já jsem z toho v p***li. Disciplína číslo 4. Takzvaný dřepy. Jo. Takže cíl je jasný. Tentokrát Janko na motě nebudu zvedat, tentokrát i mě, abychom si to prohodili. Jako dobrý, jenom připomínám, že mám 4x reparovaný ty kolena. Ale tak když, hele, tak já vám udělám jeden dřep a pak ho zvednu na hlavu. Budu ho zvedat na hlavu. To musíte uznat, že je těžší než dřepy, že? Jo, zní per. Může být. Jestli to chcete dělat těžší, já, tak my jsme samozřejmě pro. Já nejde problém. Takže dobrý, takže point je, kdo bude mít za minutu buď víc dřepů, anebo zvednutí na hlavu. Ano. Hop. Ty vole. Zvedám na hlavu.
výborné. Já si mám lehnou hustá. Jestli to nebylo dostat. Ty krávo, tak to mě poste. Jo. Takže 3, 4, 5. Dej ruce k sobě, dej k sobě. Drž si ruce, drž si ruce. Prada, já jsem spotěný jak Janko. Pražo, to dáš. Pražo, pojď. Pražo, pojď, pojď, to zvládneš. Praža, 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 praža. Kolik ještě do minuty? Já jsem s tím, že jsi zastavil. Aha. Zvládli jsme to, lidi. Takže potahov nás, potahov. Lidi, my jsme to dokázali. Já jsem vážně nervózní. Až tady pojď. Jsem vážně nervózní, budu celou dobu v podstatě jakoby ležet na denči a to nebude určitě vůbec jednoduché. Každopádně Janko podal opravdu výborný výkon, to nemůžu říct nic, takže jsem fakt nervózní. 3, 2, 1, teď. Já se snažím nedýchat. Já se snažím být lehčí. Kolko? Bylo to náročný, ale spíš to tady kolegyňka. Zvládla to výborně. Asi jsme nedali víc, ale dali jsme do toho opravdu maximum, takže... Dali! Já jsem dala! Já jsem dala! Hej, podle mě je to týmový výkon. Já si taky myslím. Máme před sebou předposlední disciplínu, ta poslední je překvápko, ale ofiko je tahle předposlední. A budeme dělat kliky a může se zdát, že je to rozhodnutý, ale tady se jede do posledního momentu. Tady se nevzdává a jede se na čest. Takže do posledního momentu budeme dřít, makat a jak by řekl František Straka, jezdit po zadku. No, toto bude pro mě asi nejtěžší disciplína, lebo mám čerstvo spravené kozy. Takže doufám, že si jich neurobím. Jdeme na to! 3, 2, 1, go! Is the time already on here? Tak jo, řekni 3, 2, 1. 3, 2, 1, go! Jajajajaj! Platí to? Jo. Když by si skončila dál, co ty děláš? OK, kolik to bylo? Já jsem udělal ani jeden, jako já se on... 22, skončila dál, 23, jo. To asi není úplně moje atrakce, ty vole.
Tři, dva, jedna. Three, one, three, two, one, ready? Three, two, one, go. Mně přišlo, že Janko chce rozbít kozama tu podlahu, ty vole. Ten klik je brutálně lehký, ale trefit se je horší. Koko, já mám o dost slabší ty ruky, odkud mám těkoliv. Samozřejmě. Počkej. Ty vole. 3, 2, 1, go. Už dobrý. Musím říct, že jsem ze sebe fakt jako zklamaný, protože ty kliky byly lehký, byla to moje disciplína, ale bohužel mám obě ruky levý a trvalo mi to zbytečně dlouho. Každopádně na zbytek to stačilo, takže pohoda. Tak jo, já nevím, co k tomu dodat, já jsem opravdu do toho dala maximum, bohužel zrovna ruce nejsou moje nejsilnější část, takže jak jste mohli vidět, málem jsem se u toho postrala. Hele, vítězný pokřik, nebo respektive pokřik to není, je to prostě za vítězství si můžeme udělat takzvanou oslavu. Že ve fotbale dělají fotbalisti oslavu. To mě učilo, to si pamatuju. Je to tak, to jsem ti učil mít spoustu oslav. Fotbalových, ale teďka si ukážem bojovou oslavu. Mm-hmm. To znamená, že já budu stát a ty do mě budeš kopat. Konečně, to jsem chtěl celou dobu. Yes, o tom je život. Ukáž, co mi ukážeš? Puškik, ne? Puškik ti chci ukázat. Takže cíl je, aby mě jako nakop a já jsem se celý víc rozmíral tam někde vzadu. Ale že jsi vlastně neporazitelný na to UFC? Jo, akorát. Tak teďka si to zažiješ, jak je to na život. Nemám ovladač. Jdem. Ještě toho pak taky? Jo? Ne, já nebudu si zkusit, ne? Ej, neříkám, že nemám strach. Byl bych radši, kdyby mě kopal McGregor, ty vole. Takže počkej, mám bych byl připravený. Kam to bude? Ne, na kroči? Nesmíš mi ho? Ne, ale jenom jak chci vědět, kam na budu tak. Můžu? No, pojď. Napište všem, si máme na výzvu příště. A bohužel čas vypršel, takže nemůžu Janka skopnout. Jinak všichni víte, že bych to dal jak nic, o tom je život. Prej, teď je tady syn. Pozdravím Rockyho, ahoj.